Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Léto je v plném proudu, akvaparky a koupaliště přeplněná, a tak se pojďme podívat, kde se dají najít ty nejhezčí přírodní koupaliště v České republice. Koupání v lomu s sebou nese i určitou dávku adrenalinu a v lomu Hřiměždice můžete vyzkoušet až 10 metrů vysoké přírodní plošiny, které hojně využívají milovníci skoků do vody. Koncem července se zde také pravidelně pořádá akce zvaná High Jump, neboli extrémní skoky do vody. Dříve se v těchto místech těžila žula, dnes už ale lom slouží pouze k odpočinku a adrenalinové zábavě. A vstupné? Tak to je zcela zdarma. Koupání mezi uměním tak se také přezdívá 75 let starým městským lázním Mšeno Umělníka. V lázních najdete 50-metrový bazén napájený ze skalního pramene, jenž udržuje vodu příjemně studenou. Jedná se o ideální koupání pro celou rodinu o horkém víkendu. A za zmínku stojí také možnost výletů po okolí, kde najdeme unikátní skalní útvar mšenské pokličky. Takže pokud jste milovníci architektonického stylu Art Deco, tak Mšeno pro vás bude jasná volba. Lom na kamenném vrchu u Trhové kamenice je určen ke koupání a odpočinku široké veřejnosti a velmi oblíbený je také mezi potápěči a milovníky adrenalinových skoků. Není ovšem vhodnou volbou pro neplavce. Hned u břehu se totiž svažuje do hloubky 13 metrů a v nejhlubším místě pak dosahuje až 25 metrů. Každopádně pokud jste zdatní plavci či milovníci potápění a překrásně čisté vody, tak lom u Trhové kamenice můžeme jednoznačně doporučit. Lom Výkleky na Přerovsku vás naláká na překrásně čistou vodu s viditelností až 3 metrů pod hladinu a překrásným skalnatým okolím. Kromě plavání zde nenajdete žádné jiné sportovní vyžití, ovšem obdivovat můžete unikátní bohatství v podobě ryzí nedotčené přírody. Díky čistotě vody zde běžně můžete najít i raky a ryby. Hloubka lomu je pak 6 metrů a je také vhodným místem pro potápění. Vápencové lomy Malá a Velká Amerika, které jsou součástí českého krasu, jsou pravděpodobně nejznámějšími a zároveň nejkrásnějšími lomy u nás. Lomu se také přezdívá český Grand Canyon, ale bohužel veřejnosti je zde koupání zakázáno, stejně jako přístup dolů do lomu a chůze po jeho okraji. Okolo lomu ovšem vede ohrazená naučná stezka s řadou vyhlídkových míst, ze kterých lze pořídit překrásné fotografie. Byli jste už na některém z míst našeho žebříčku? Nebo máte jiné tajné tipy na koupání? Dejte nám vědět dolů do komentářů.